Makej, makej. Tak jakou máš tepovku? Jseš tady hrozně rychle. Takže jsi ale bez země, viď? Ne, já jsem se kochala nahoře. Jo? Hele, tak hohr, Daštán by měl být tady len s to... Tohle takový to bachretý, podle těch... Jo, s tou chalupou nahoře. Ještě musíme si tady dolů k tyhle a vyvízt se touhle s tou sedačkou, abychom byli úplně nahoře. Křižoval tě? Ne, on mě nekřižoval, ale ne. Já jsem se prostě lekla. No, to se stává. Ale jinak dobrý. Thank you.
Jo. Jak se vám jede? Češina. Čuraná. Když nevypadá tady odsud nejvejš, ale... Co nebudeš večer? Se koukat do zrcadla radši. Budu mít nos jak alkoholik ve třetím stádiu. Why do I let myself worry?